Ahoj, já jsem Mert, vítejte u dalšího videa. Dneska tady budu natáčet Outlast. A promiňte, jak jsem natáčel tu pauzu, já jsem vám zapomněl říct, že ještě dneska budu natáčet ještě pár těch videí. A já jsem si teď tak řekl, že ten Outlast aspoň natočím, zkusím to. A tak já jdu hrát. No, já se na normál, nebudu dávat na hard. A no, tak my tady půjdeme do nějakého toho blázince, určitě to znáte. Takže teď tady jsme nějaký člověk a jedeme v autě do nějakého toho blázince a tam se prej vyskytují nějaký monstra prostě a nikdo jiný než my jsme si na to netroufli tam mít. Takže držte mi palce, doufám, že mě tady nezabijou. A já tuto hru hraju poprvé, ale znám ji, a takže ještě moc nevím, jak se to ovládá, ale já to zvládnu. Tak ty vole, to je tak velký? To se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. No tak tady zaparkujem. Škoda, že to nejde, aby jsem tam vjel s tím autem hned. Tak. Jdeme ven. No tady máme nějaký papír, nějaký... No to tady něco píše a máme tady, jo, tu kamerku a... My teďka půjdeme asi dovnitř, předpokládám, počkat. Takže Fkem se zapojuje noční vidění. Tak to je dobrý. Mačkat. Ne, to jsem nemačkal já. Tak, aha. Kde se můžu být? Jo. Jo, tak. Jo, Fkem se zapíná noční vidění. Tak. Tady něco je? Ne, není. Tak. My jdeme teda dovnitř. Mety. Otevřeme dveře. Teďka bychom... Jo, tamhle je nějaká brána. Chudáci ty vojáci, co tam šli. Teď to musí pěkně schytat. A mě očpekou, ne? Tak dobrý, podlezli jsme bránu. Teďka tady máme ten žebřík. A ten určitě nás to... Jo, Fkem. Tak my jdeme tady nahoru. Snad mě to nevyděsí. Hop, skákej. Tak tady budeme skákat chvilku po lešení. Uííí, běžím. A co tady? Jo, tady je okýnko. To si ze mě děláš prdel. A co teď? Co teď, kurva? Fuj. Tady to je hnusný. Kurva. Ty vole, já z toho mám plnou hrozu. Ježiši! Ty vole, já si lepnu i televize. Tady otevřeme asi ty dveře. Tady je cesta. Tak jdeme. Kurva. Kam teďka? Jo, tady. Jo, jdem do ventila. Jdeme. Tak teďka jsme tady v nějaký ty ventilačce. Ty vole, to jsi měl štěstí, že jsem se vlezl. Dobrý. Počkej, tam někdo je. Tam někdo je. To je pěkně na hovno. Kudy? To prdele! No tak ten už nás asi nevyděsí, protože ten blb nemá hlavu.
ty vole, to je masakr. Ne, počkat, on žije? Ježiš. On žije. Chudák. Ten je pěkně napíchnutý. Furt těch mrtvol. No, tak už asi dopovídal. A jestli chcete vědět, co říkal, tak říkal, že s těma potvorama, co se tady vyskytují, ty piko, že se tady s nima nedá bojovat, můžeš před nima tak maximálně utíkat. A tam asi nepůjdu, protože tam byl ten debil. Jo, tady. Jdeme. A do prdele! Co to je za debila? Pust mě! No ty vole. To se mi nelíbí. To jsem se toho leku, ty vole. Jo. Nějaký plešoun. Oj, nech mi tu kameru. Počkej, to není blázen. A. No tak vstává. Hola, škola volá. Dělej. Chudáček, ty vole. Začínám mám pocit, že tady to je tady to jsou střeva, tady to je slezina a nemá hlavu. Fuj, to se nelíbí. Ty vole, kam teďka? Ha, tady. Metuju. Ty vole. Ten debil tam sedí? Do prdele. Ne, já musím okolo něj. Do prdele, snad na mě nevyskočí. No, tak se už asi nedivím, že nás nevidí ani neslyší, protože nemá ani oči. To si ten, co čumíš na tu televizi. Ježiši Maria. Fuj. Ježiši, mě netělí to, kámo. No, ježiši, počkej. Tenhle je v pohodě. Pána hodnýho. Tady musíme jít, ne? No, ne, tam asi nejde. No, tak ten nám asi už neblíží, protože ten nemá hlavu. Jo, karta. Běžíme zpátky. Já se bojím, že tady na mě něco vylítne. Fuj. Mně se to televize ani trošku nelíbí. Já zapomněl. Kámo, já vím, že ty jsi hodný, já to vím. Do prdele! Slez ze mě ty i úchyle jeden. Jebe myši. A zabil si spadnul. Chci někdy skurvisinu. Padej, hajzle. Padej. Hajzle jeden. Teďka se bojíš, co? Teď se bojíš, co? Ty vole, já se z toho poseru. Tak lidi, tady to by bylo pro toto video všechno. Snad se vám toto video líbilo, pokud jo, dejte like a já už jsem z toho taky už úplně vystresovaný. A čus.